takže z tohle kruhu nemůžeš odejít nebo prohraješ. Chápeš pravidla? No jasně, že chápu, takže neopouštět ten kruh, jo, to zvládnu. Co se? My nebudeme opouštět ten kruh, ty budeme spolat do konce života. Kide, co tady děláš? Oveska, si ty ho jako pozval, děláš si ze mě srandu? No já jsem ho nepozval, ach jo, já s ním tady nechci být. Ne, mě pozval někdo jiný. No, to by mě zajímalo, jako kdo, když ty žádný kamarády nemáš a jak z toho Kida máme jako zbavit, když nemůžeme z toho kruhu odejít. Nevím, to musíš nějak vymyslet ty, abych mu nejradši utekl, ale to fakt nejde. Mě se nezbavíte, ty budu s váma a já to vyhraju. No, ježiši, Kide, běž ode mě dále, si tě nechci dotýkat hlavně. Kde to jsme? Tady nějaká vzducholoď, tam jsou nějaké stany, tady je to docela pěkné. Jako vypadá to tady hustě a tady nějaká holka, koukej. No, kam utíká, tam přece nesmíme chodit. Ona se asi umří, ten sabebáste. Ona radši odejde z toho kruhu pryč, než aby se tě dotkla. No tady tenhle typek umírá, vidíš to? Můj bože, co to je? Počkej, Oveska, tady je horník. Hej, horníku, nemáš pro nás nějaký diamanty, prosím tě? Co chcete? Já jsem se domů s Kidem, ne s váma. No, chtěl bych diamanty, když tady budeš s náma v kruhu, tak to znamená, že jsme kámoš a budeš nám dát diamanty. Když mě porazíte, tak vám diamanty dám, protože já jsem v tomhle mistr. No to teda nejsi, tohle my vyhráme, bouch, ale můžeme vysvětlit, co to za tebou je. Nějaký kaktus, to jsem si neprdnul, to nejsou moje prdy, já neprdím, fakt ne, tak si k tomu čuchni. Ne, fuj, bez tak jsou. Počkej, jde se tady zabrat ten kaktus, au, to bolí. Ty se šnup, k tomu nechoď. Je tady bowling. Tady bowlingová koule, pozor, huhu, Kide, pozor. Pozor, Kide. Já jsem přezil, teďka musíme jít na vod. Oveska si dělej, rychle. Skáču, oni jsou tady v cestě, já nevím, jestli to stihnu. Já jsem to jako stihl, ale, horníku, stihl jsi to ty? Já jsem to stihl. Ale oni ty strkají, nubové. Tohle je fakt děsivý, Kide, ty pořád žiješ, jak to, že neumřel Kid, už bych od něj chtěl mít pokoj, Jak jako neumřel Kid, čak to je můj kamarád, když někdo tady umře, seš ty. Nebo Oveska, vy dva nubové. Prosím tě, Oveska, si víš, že tady ty holky radši umírají, než aby tady byli s tebou v tom kruhu? Prosím tě, přestaň, oni akorát nechcou vyhrát, oni ví, že jsme ti nejlepší. Jako myslíš si, že jsme lepší než oni, když to hrajeme poprvé? Pořád žijem, ten kruh je modrý, brr, mě zima na nohy, to je sníh. Pozor, UFO! Co to dělá, to UFO? Pozor! Oveska, si zdrhej, to UFO tě nesmí vzít, ale tebe asi UFO stejně neunesou, seš moc tlustej, haha! Přesně ta, se tlustá ovce hnusná. Něco spadlo z té hory, viděli jste to? To jsou kuličky. Počkat, to jsou sněhový koule. Já jsem jim po někom hodil, ale mu to nic neudělalo, jaká to škoda. Teď bude tsunami. Opovaž si hodit po mně a budeš mít problém. Musíme se někam schovat, já zůstanu na vrch, to je bezpečný, jsem slyšel. Já jsem tady na tom sloupu, Oveska, ty seš taky na tom sloupu, nebo kde seš? Ne, já spadl. Ne, já se bojím. Já jsem na té střeše s horníkem, ale nevím, kde je Kid, doufám, že už umřel. Ne, já jsem to přežil, nic se mi nestalo. A Kid, jak to, že tohle přežil, když ve školce takovýhle hry nehrajete, tak jak je možný, že žiješ? Co to mám? Sleduj, jak dokážu vysoko skákat. To je hustý. To tě jako pohání, tak prdí, že tak vysoko skáčeš, nebo čím to je? Počkej, tady spadlo něco, já to chci, honem. To se jako může mimo ten kruh, on se zmenšuje. Nemůžeme, to ubírá HPčka. Co, musíme být doplacat. Tady je nějaký had. Fuj, to je šnek, ježiš, ty nepoznáš šneka. On dává damage. To je had, že jo, Kide? On ten šnek dává damage, nedotýkejte se ho, on je jedovatý. To je had, ty nube. To je zmije, jedovatá. Počkej, říkáš zmije, jakože Mia? No, Mia je krásná, ale zmije je hnusná. Já jsem dostal nějaký stůl, pojď sem. Ty jsi ten stůl převrátil, jak jsi to udělal, ty jsi tak silnej. Já mám tady tohle skákání, dokonce ten stůl. Něco padá. Meteority, pozor. Pozor, meteority, konec světa. Co to je? Autopolí. Co to je? A tady jsou nějaký lasery, vyhýbejte se těm laserům na zemi. A je těm meteoritům najednou úplně všechno, co to je, protože to je tak těžké. Je to fakt mega těžké, stačí nám bát o svůj život. Já jsem mrtvej, au. Haha, o jednoho hlupáka míň. Ventilátor nějaký, utíkej na druhou stranu. Já mám plný životy. Já utíkám a moc to nejde, každopádně, Kide, jak to, že umřel horník, tvůj nejlepší kámoš, teď jsi tady bez kámoš, takže ti můžeme ubližovat. Já vás oba dva porazím, protože mám tenhle legenovací pluzinku takovou. Mě to doplně životy. A kde jsi vzala ji, nemám, pozor, tady tornádo. Oveska, si pojď se smát Kidovi. Ještě nějaké, vidíš to, nějaký týpek v záchodě, který má tady tyhle oči speciální, au. Ježišmarju, já jsem umřel. Ne, teď už je to jenom já versus Kid. Kid, já tě nenávidím. Kvůli tobě umřel Oveskasty, uslintanej hnusáku fusáku. Víš, já jsem mi zapnul život, ten nuba. Nechceš mi to prosím půjčit, Kide? Na to nejde, bohužel, to je moje, protože polázím teďka. Koukej, ta holka je malinká stejně jako ty. Jaká? Tady ta blondětá. No, ta je pro mě moc malá, já mám asi větší holky. Ty máš radši větší holky, Kide, jakože je víc poslintáváš, nebo co s nima děláš? Pozor, střílí po nás! No, jsem víc vyspělej na tyhle malý. No, to chápu, pozor, pozor, střílí po nás, střílí po nás! Schovejte se! Jo, ne, stejně, já jsem hrozně rychlej, to je nějaký klaun. Kde je jako klaun? Tohle není klaun, co to meleš? Je tam klaun, co nevidíš? Kde? Jo, už ho vidím. Ona zabíjí, počkej, musíš jít nahoru, dělej. Teda spíš nedělej, běž za tím klaunem a hrej si s ním. Dala jsem tady první. Kde to není možný, co to tady je? Tam je nějaký kolo, jedu nahoru. Ne, tak nejdu. Na to kolo, to by nás rozjelo. To je nebezpečný, to teď? Ještě nás žije 8, jak jsi pořád neumřel? Já tě přežiju, ty nube, jak tě máš plný životy. Pozor, pozor, nějaký kuličky, kde to jsou meruňky, dej si. Meruňky, já nemám rád meruňky, mám radši broskve. Tak to jsou broskve? Co to jsou broskve? To se asi rozdá, a takhle nepaj broskve, ty hlupáku. Tady máme jít nahoru, nebo co tady máme dělat? Jo, běž sám, kutálej se. Ne, to by spadlo mimo, takos, tady jsou obří takos, pozor. Vem si, ten mega dobrý. Ne, nejsou, když nás rozplácnou, pozor, Kide. To je hrozně jednoduchý. To teda není vůbec, pozor na ty takos. Co to dělá, posvěli navo? Nevím, ale radši bych šel nahoru. To mě zajímá, co teďka stane. Asi nic, tady se nic neděje, asi už jsme vítězové, ne, to začalo hořet. To hoří, tady začne být hrozný horko. Mně taky horko, co je tohle? Ty máme jít asi nahoru, Kide, už se začínám bát. Co to je za pálku divnej? My jsme nahoře. Rovnou, my musíme nic dělat. To je nějaká zmrzlina asi. Proč je to červený? To je láva, ty hlupáku. To není láva, takhle láva nevypadá, ty hňupe. Skoč tam a uvidíš. To dělat nebudu. Ne, ono fouká. Utíkej. Já utecu, ty nube. Ne, boulinky. Ne, boulinková koule, pozor. Ne, au. No, to jsem nezabila, to vyhlát. Ty nevyhraješ, kde to vyhraju já, ty nubáku! No co to je, stůl? Co dělá? Co je tohle? To je nějaký obraz. O můj bože, co ten obraz dělá? On neútočí? Ten obraz je hodnej? Co to je za obraz? Ten je divnej. Vůbec nevím. Ne, další koule, pozor! Au, mě dala damage. Ne, já si chci vyhnout, au, další! Doufám, že nic netrefí. Au! Pozor, dejte jí hodně! Tady jsou nějaký náboje, nebo co to bylo, už mám jenom polovinu životu, Kide. Já mám plný, furt mám, a pozor, lejzla, tě nezabije. Jo, už vyskakuju. Ne, mě dal znova damage, sakra, mě se to nelíbí. Co je tohle? Co to je? Kid vyhrál. To bylo moc jednoduchý. Oveskasy, mám pro tebe špatnou zprávu. Ty jsi asi nevyhrál, že? Kde je Kid vůbec? No, Kid vyhrál. Jo, jsem nejlepší. Jako ze všech byl nejlepší? No, ze všech nás, jo, pojď, dáme jim odvetu. Kdo vyhrál? Vyhrál jeden takový uslintaný hnusák, ale my s Oveskasem vás zničíme vás. Takže ty jsi vyhrál, ty jsi frajer. No, já vím, díky, já jsem úplně nejlepší, já zničil jsem hlavně bouchala. Takhle jsem tě to učil. Oveskasi, to třeba tahle, koukej, tam mám stejnou barvu vlasu, jako máš ty obleku. To je moje. Ne, co, o můj bože, kde je nějaká další, tady. Ahoj, velice se mi líbí, co se mi na ní líbí, o můj bože, tady je její sestra, nebo co to je? Tady to asi fakt její segra, tak to segru může mít Kita, ty budeš mít tu druhou. No, utekla radši přede mnou, tady nějaká další, vydrž, pojď sem. Tady je fakt hodně, před tebou nemůžu utéct, což je velká výhoda. Koukej na toho psa, ten je docela strašidelný, se na něho podívej, jak se na něho dívá. Pojď sem, pejsko. Horníku, nechytej toho psa, ten není k jídlu. Pojď sem, mňamina, pojď. Co je tohle za týpku, ona nemá obličej, vidíš to? Jaká jej nevidím. Počkej, ona někam zdráhne, úplně nahoře, vidíš? Počkej, proč skáčou na sebe? Nemá osy, takže to je dobře, neuvidí Oveskasy, má šanci. Cože, ty si myslíš, že by jako Oveskasy neměl šanci, kdyby ho viděla? Jo, to bych to Oveskasy Dneska je hodně hnusnej. Jako možná trošku. Ne, to bylo vtipovězka si. Nebij mě. Nebudu tě být, říká to Kid. Kid vůbec nemá pravdu, se na něho podívej. To nemá, no. Jediný Kidův kamarád je horník, protože ten taky skoro nevidí. Cože nevidím? Já za to nemůžu, já jsem celý den v dolech a nic nevidím na světlech, jo. Co je tady tohle? Nechcete do toho jít někdo? Tak já si šáhnu. A pomoc! On to horníka nějak vcuclo, horníku zkus vylézt. Já se horníka bojím. Co to je? Vysavač! To je něco, co Veska z doba nikdy nedělá. Přestaň. Musíte mu utéct, to nejdá, skákejte. Jo, to skákání fakt pomáhá. Pozor, kuželky! Pojďte na ně. Ne, horníku, ne! Kuželky? No, mě to nic neudělalo, já mě to odskočilo. Dobrý, žiju. Zatím žijeme všichni, musíme porazit. Tady má někdo, co to je za oblak, to je nějaký superhrdina. Pane, prosím, nezabíjejte mě. Chobotnice! Děte chvíli, tam mám vás chobotnicí, masíčko. Běž si šáhnout. Ne, to zase klouzat zlovna. Ty máš rád chobotnicí, masíčko? Jo, chobotnice jsou super, ty nemáš rád chobotnice. Ne, já mám nejradši ovce na jídlo, třeba grilovaný nebo smažený. Přestaň, tohle není vtipné. Počkej, tenhle týpek má ovce jako mazlíčka, vidíš to? Ne, co to je? Musíte vyskočit, že tam vleze do té díry, Veska, si to bych nečekal. Pojď se podívat. No, co je? Má jako ovčí, ne, to je králík, to nepoznáš. Počkej, měli bychom se radši asi vystavit na tyhle věci. Jo, pojď tady nahoru, ale se všichni nevlastíme, proč nás tady není víc? Co se děje? Co to bylo? To je nějaký hodně jednoduchý. Kdy neboj, tak uvidíme, kdo z nás vyhraje. Předtím vyhrál jste a teď ti to Veska sem vrátíme. O Veska si musíme se jim pomstit jako. Teď vyhraju já. Ne, já vyhraju, Vinobava, co se o sebe myslíš? My nemusíme být na těch věcech, pojďme radši dolů. O Veska si musíme nějak prostě odlákat Kidovu pozornost, aby se tolik nesoustředil a porazili jsme ho, zkus to nějak. Jak to mám udělat? Počkej, až to přeskáčeme tady tohle, tak abych nedokázal odlákat jeho pozornost, že nás tady nějaký mixer se snaží zabít. Jo, zvládli jsme to. Kde je Kid? Kde? Sleduj. No, co mám sledovat, ukáž. Tady tuhle paní, ona je bez toho obličeje, vidíš, a dokonce může být na tom červeném kruhu. To taky moc dovidíš, to vůbec nerozumíš. Ona je celá zelená jako ty, ty máš stůl. On tady hází stoly, Ovesky si pozor. Nenervy se, Kide, radši to nech. Stoupni se k tomu červenému a já už ten stůl nemám, tak nic, ach jo. Co je tady tohle, tady, fuj, tady něco bylo, už to zmizelo. Já začínám trošku bát, co přijde dál, nějaký červený tečky. Lasery, OK, to dává mega damage, do toho nešlapej. Do toho skoč. Kdy ty do toho skoč, ale ty Oveska si hlavně ne. Počkej, další chobotnice padá, hnedka do prostředka. Pojď sem. Malem rozdrtila Kidovi hlavu, haha, nějaký lightning. O můj bože, to je strašný. Můžeme 13 lidí, my pořád žijeme ale. Jo, Veska si tak hlavně neumíre jako předtím, musíme vyhrát. Míče, pozor. Ty míče jsou fakt otravný, nechcete si s nimi jít kopat, třeba Kide a horníku, vy dva mezi sebou. Možná bych to zkusil. Tak si běžte kopat, Kide. Jo, jsou kopat. A nepřela takovouhle. Ty tu umřel? Ne, jsem tady vedle tebe. Já už jsem doufal, že Kid umřel, on se zvednul, sakra. No počkej, my bychom se radši skovat, tady za tohle se skovejte. To nefunguje takhle. No funguje, vidíš, my žijeme. Jako jo, to fakt funguje, ty jsi měl pravdu, to bych nečekal. Já jsem říkal, že jsem provík, ale počkej, oni mě tady, už dobré. Jako jsi docela dobrý, umřel jeden člověk, ještě zbývá dalších 12, to je docela dost. Bacha, tady jsou kanony. Pozor. Ty jsou fakt tady rychlíce, tady to zelený, tady nějaký sliz. Chytej, količka. Chytej, bouchale. A to studí, proč to po mně házíš? Co teďka přijde? Myslíš, že můžeme jít na ty stany, tam jsou cesty. Tam bych teda fakt nechodil, to je moc riskantní. Nějaký týpek padal z oblak, dívej se. To je ta týpka bez toho obličeje, vidíš? A jak se dostala jako nahoru? Já mám pánvičku na vás, tak ho zmlátíme. Kida, pojď. Co? Teď nechcete zmlátit. Nemáš polstář. Au, dost mě sejmul. Poštářem do Kida, haha, mlátím tě do hlavy, Kide. Ne, já zmlátím tebe. Tady riknul. Neutočí náhodou, přece mě mlátit, Kid, já se vůbec nemůžu hýbat. Já taky ne, já jsem mlátil tu zio. Pozor, tady je Rickroll roll a pak nějaký, co to je, nějaký zajíc? Kdy běžu pohladit? Jo, nějaká kosička, ona lezí, to se jí stala. To je velká flopa, Bouchale. Co je flopa? Taková kočka, ona je nepřátelská, ale je hodně milá, když se s ní přátelíš. Pazárkoule. Aha, já flopu neznám, a ty se znáš s flopou? Ne, tohle je poprvé, co jsem viděl v životě, pozor, dáme nějaký hák. Pozor, tě to nenabere, doufám, že to nabere kyda. Co je tady to červený? Tady jsou kovadliny. Pozor, kovadliny. Ne, Kid tam vlezl. On se úplně roztříštil na malé kousky. Kde, Kid, neviděli jste ho? Burger! Mňam, mňam, mňam. Konečně něco dobrého. Neviděl jsi Kida, Bouchale. Řekneme mu, že Kid umřel, nebo si s ním budeme dělat srandu? Řekneme mu, že ať jde dohledat, že šel třeba k tím stanu. Jo, běž Kida hledat, on šel na nákup. Jo, ke stanu na nákup. Proč by tam chodil, to by umřel. Ne, on ale neumřel, on pořád žije, ale šel nakupovat, pozor, ať neumřeme my. Padají meteority. Au, teď mi spadl na hlavu. Takže Kid umřel, jo. A dneska si to je hrozně těžký se dívat, aby ti nespadly na hlavu. Je to lehký, tak počkej, zůstaň vedle mě, a když se budu já hýbat, tak se hýbej se mnou. A dobře, dobře, já se trošku bojím. Takže Kid umřel, jo? Ne, neumřel, on žije, on šel na nákup. Já ho tady nevidím. Kanony, kanony, pozor! Nevidíš ho tu, protože šel na nákup. Tak dobře, já ho pomstím, já vím, co jste mu udělali. Co bychom mu jako udělali, že jsme mu dali diamanty na to, aby si šel nakoupit čokoládu, to jsme udělali fakt? To určitě. No, co bychom mu jako měli udělat, bychom na Kida hodní, že jo, Veskasy? Po nás střílí nějakýma kuličkama, vidíte to? Jo, to jsou nějaký nubové na věžích. Pozor, pozor, poslední dvě kuličky a přežili jsme. Ještě 11 lidí, oni vůbec neumírají. Nahoru, rychle, rychle. Nahoru. Dělejte, lezte. Tam nemusíte lozit, no tam bude první, tak dostane něco. Možná to dokážeš, tu Bouchal, úplně jako první tam být, i když ten týpek tě asi možná porazí. On mě porazil, teď jsem, tady nahoru. Sakra, sakra, umřel. Vy jste nubové. Veska, si ty jsi taky umřel? To bylo strašně rychle, já jsem se nedokázal ani dostat na první blok. Děláš si jako srandu, takže předtím vyhrá Kid teď jako horník. Tak to nenecháme. Tak jdeme hrát dál, kde vůbec jsou? Kide? No já jsem tam stavil s horníkem výhlou, jsem tady. My vám to vrátíme, další kolo je naše. No to se dá vědět, ty nulbáku. Tak pojď, odveta, tak pojďte, já vás zničím. Ne, zničíme je spolu přece. Žlutý panáček, dívej. Ten vypadal hustě. Jsou tady nějaký stejní lidi jako předtím, před ty nás porazili. Ta holka vypadá fakt hezky. Víš, kdo tě porazil, to jsem byl já. Ta holka se mi nelíbí, tady nějaký další mazlíček, to bude nějaká kočka tentokrát. Proč mají tolik mazlíčku, ty mazlíčci vypadají hrozně děsivě, jak mají ty vykulený oči. No a slyšel jsem, že tvoje oblíbená barva je žlutá, jo, a mi se to strašně líbí. Jo, díky. Ty se s ním bavíš o tvojí oblíbené barvě, hele pane vysoký, žlutou ne. A moje oblíbená barva je růžová, je mnohem lepší a fialová taky, haha. Mám tě zmlátit? Ne, jen to ne, proč je ten pán tak agresivní, Oveska, si uklidni si ho. No, protože si řekl, že tvoje oblíbená barva je fialová, to je ta nejhnusnější barva. Ne, nejhnusnější je žlutá, že jo, Kide? Jo, žlutá je fakt hnusná, to nemá někdo rád. Tahle paní má dokonce dva mazlíčky, paní, nemůžu si nechat jedno vašeho mazlíčka. Ty mazlíčky jsou pěkní. No, ona mi žádnýho nedá, tak mohli jsme si třeba ugrilovat tu kachnu, já mám rád pečenou kachnu. Já mám rád pečený psy. Foj, horní psy, ten nechutný. Nejlepší jsou prasata, ty jsou mnohem šťavňatější. Ty jako již grilovaný prasátka? To nemyslíš vážně? Jasně, to je to nejlepší. Něco asi padá, dávejte si pozor. Pozor, střílí po nás těch věží zase. Větrák, utíkejte. Já se snažím, Kide, tentokrát vyhrajeme my Soveska, jsem ne ty a horník. No to se mě to zajímá, to si vás vidět. Ne, někdo zhodil, já padám. Dobrý, nemůžel jsem. Kide, tak když teď vyhraju já Oveska, tak nemůžeš dát mi pusu už do konce života, jo? No tak usíte, ale to vyhraju. A ty si já tak dám 10 plus. Tak jako takhle bych se uměl vsázet neměl, ale já si hodně věřím, takže klidně. Aspoň dáš pokoj na nějakou dobu. A když prohraješ, tak tě mi já jenom zmlátí. Já mě nezmlátí, já mě miluje, protože mě vlátila. Já jsem myslel, že zmlátí Bouchala a Snou. Já to chtěl hodit po horníkovi, ale nestihl jsem to. Bouchala, víš co, když prohraješ, tak mi dáš tak diamantu. Nedám, kdybych ho asi vzal, to bych si musel půjčit od my. To bys musel. Oveska, si nemáš na půjčení stagdia, prosím? Nemám, máme pominulé tady meteority, to je jediná, co se teďka soustředí. Tady ten žlutý týpek běhá po tom kruhu, to je ten tvůj kámoš. Ten to má vymyšlené celkem dobře. Doufám, že umře, ta žlutá je tak hnusná. Haha. Co to s náma děje? Nevím, proč se to posouvá, když tady není žádný větrák, nebo tak já to nechápu. To je zemětřesení. Tady je stůl, já chci taky vzít, počkat, jak ho můžu vzít, to nejde. Můj bože, tohle je nějaký génius, dívejte se na tu hlavu. To je holka. A jo, ale to se mi nelíbí. To je chytřejší než my, já. To teda není mé vědkyně, ten nesmysl, aby byla chytřejší. Tak si něco zeptej. Nebudu s ním mluvit, aby byla naštvaná, že mluví s jinýma holkama, to já nedělám. Tak dobře, já už to mám natočený, to nějak sestříhám. Tačka Šmoula. To je tačka Šmoula, to není tačka Šmoula. To je Smurfket, ne? Ne, on má dokonce i preclík na zádech. Ne, to je Sonic, to jsi nepoznal. Kdy tohle není Sonic, co to meleš? To je gamer. To je gamer? Jako ten youtuber? Ne, to je on, tady ta Smurfket, ne. To si nemyslím, horníku, ale kdo ví. Pozor, pozor, střílí po nás těch věží. To máme chytat ty balonky. Ne, to nemáme, kde to ti dává damage. Teda jo, máme, chytej je a ty taky, horníku, ty veska si hlavně ne. Tak jo, kde pojď ho chytit. Jo, to chytat. Chytejte to, no tak. Ty jsou takový teplý. Zombíci. Ono to zabilo oba, ho, paráda. Co to je za zombíky, pojď je zabít, ne? Ne, utíkej od nich, už jenom 7 lidí zbývá, to možná dáme. Pirátská loď, to má být jako co? O můj bože, oni si říct strašně moc děl. Strašně moc kanonů mají. Běž se schovat. No, tady něco na zemi, počkej, já to možná zaberu. Ne, to má nějaká mina. O můj bože, já musím vyskočit nahoru, jak se mám dostat? Ne, teď bude ta láva, rychle. O můj bože. Vy nubové, no co, vy prohrávači. Jak jako prohrávači, já ti dám prohrávače, vy jste taky prohráli. No, my jsme prohráli sice 2krát a vy jenom jednou, každopádně. Už vás doháníme, vy nubové, uslintaní. No tak uvidíme tohle, kdo to vyhraje a vy to už jen nebudete, koukněte na verskaře, ten oběhnaní metla ty taky ne. Jo, barva jste tlustý prasata. Hej, zastaň se mě. Jo, já se tě rád zastanu. Vy dva jste umřeli mnohem dřív než my. No jednou, jinak jsme vždycky vyhráli. Jo no, Kid má pravdu. Kid nemá pravdu nikdy, když je to malý dítě. Ale má, se podívej, už je dospělej a to, že nevyrostl, za to nemůže. A Kide, ty jsi nevyrostl. Jo, nevyrostl, ale jsem dospělej, fakt. Kide, ne, pojď sem, porovnej to s vámi vedle mě, jak je malinký. No tak otázku. To skoro není ani vidět, že jo, Kide? No není, já nic nevidím. Jaké počasí tam dole? Jako Kide, seš o hodně menší než Oveskaz. Já jsem větší než Oveskaz. Oveskaz má jen hodně vlny, jak by byl malinký. Podívejte se na tohle typka, jak je obrovský. O můj bože, ten je větší než ty Oveskaz, ale má málo životu, za chvilku asi umře. Jenom dobře, aspoň nebude moc vyhrát než my. My vyhráme totiž. Musíme dotáhnout na 2-2 a pak je zničit, aby Kid už nemohl nikdy dát mi je pusu a nesledoval jí furt. Snowball! Snowball! Jo, dej to Kidovi do pusy, ať mu zmrzne ta slina, To ne, to bych fakt nemohl polikat. A co jako potřebuješ polikat jídlo? No ty sliny, protože bys pak si vytýkali plic. Fuj, to je nechutný, proč to říkáš? No, protože to je pravda, vy jste o tom zase mluvit. Fuj, ty sliny ti fakt furt tečou, já se na tebe teď koukám. Tady nějaký typek má ducha, pojďte se podívat. Wow, já se bojím duchu, ale fakt. A proč ho má zrovna nad hlavou? Asi, protože už umřel, ne? A to je jeho duch ze záhrobí. Tady máme jít rychle. Kam? Do těch dveří, jsi si jistý? Jasně. Nemáme, to je nesmysl. A mě kdo posadil na zem, on mě úplně vystrukujou. Pojď sem, horníku, ať taky praštím. Pojď sem do toho kola. Kide, pam. To nemlátíte, nechte toho. Vy jste malý děcka. Ty jsi malý děcko, neviděl ses? Ne, já jsem se viděl a jsem dospělej. Jo, ty. Zombie, pozor, Kide! Utíkejte, co nejdál. Já se zombíku nebojím. Oni jsou mým týmu stejně zelený, dívej, čau, kámosi. Kide, tak proč ti vzali polovinu životu, když se jich nebojíš? No, protože jsi mě spletl s nějakým hnusným bouchem, smrdím jak ty. Oni tady pořád jsou. Já možná vím, proč se Kid nebojí zombíku, přes zombice je Kidova máma, A tvoje máma je zase jety a nesputí to. Nechte toho. Pozor, našlapnáme, nás se někde objeví. Jo, tady je, tam radši nechoďte. Počká, si šáhnu. Ne, to tě zabije na jednu ránu, radši tam, no vlastně ty můžeš. Běž tam. Zabije mě to, tak ne. Ta holka mu to vyžrala, sakra, Oveska si tebe minule zabila ta mina. Jo, já jsem nevěděl, že to je nějaká mina. Tady jsou zase dveře. Já nejsem tam ale chodit do těch dveří, co to udělá. Tady skákejte. Mám to. Kdy, jak jsi to vyskočil? No protože vinka se nám stoupnal, tady je nějaký východem tam. Jak já tam jdu, co to, já jsem v backrooms? Ne, to jsou backrooms, ty bude silent head. Ne. pomoct, on je tady. O můj bože, já jsem v backrooms, co to je, co to je, co to je, ty jsi tady taky ovez kasy, tady ta pružinka. Já jsem taky plzinku. Co tam máte, my tam nejsme. Dá se nějak dostat z těch backrooms pryč, prosím, já už tady nechci být, jo, jsme zpátky dole a máme tu pružinku. Já tam chci taky. To musíš jít do těch dveří, já už mám teď tu pružinku taky, co dělá ta pružinka, ovez kasy, koukej, jak skáču, pam. No tak tohle musíme teďka fakt vyhrát, protože trefali nějaký drop, já potřebuju, prosím, prosím, au, ne, mě to zabilo. Ono to zabilo i oveska si horníka jde. No tak teďka je zase 1v1. 1v1 proto, abys prohrál. Pozor, tornádo, tornádo, tornádo. Ne, tornádo se nebojím, mě neunese, protože jsem svalnatej. A ježiši, Kide, tebe unese určitě. Pozor, Kide, ty prdíš, fuj, jde ti něco ze zadku, haha. Tady zběhám, to není se prdím. Určitě, určitě, to říkáš holkám, ne? A pak se o tebe odsednou. No, to není pravda, holky si se právě za mnou, protože jsem tak dobrý. Pam, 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 pojď sem, dám ti polštářem. Nemlad mne, ty děcko jedno. Já nejsem děcko, já jsem větší než ty. Nahoru, nahoru, já tam budu první, rychle. Nedá si být první. No, já už tam první určitě nebudu, tady sněží. Brr, mě zase zima na nožička, nemám boty. Ty sporadlo zmazlenej, nechte toho. Jako moje mama je ty přece, ale ta zima není. A pozor, tam je nějaká černá díra, kde běž do ní. Jo, mám tam jít, tak když to říkáš, tak já ti věřím. A zajímá mě, co to udělá, co to dělá. To nedělá. Můžeš to vyjít ven? No asi ne, ale takový příjemný, tady je teploucko. A nebere ti to životy? Nebere, nic se mi nestalo, ty nuba, co jsi myslel? No sakra, už jsem věřil, že tě to zabije, fuj, tady je nějaká, mě vyhodil, hej, proč to udělal? Pozor, tady je rok, co tady dělá rok? Blok, to je kámen, ne? To je tady ten týpek, on hraje ve filmech, ty ho neznáš? Neznám, já znám jen kamení, tak ten si hlaju. Ty se hraješ s kamením? Ty jsi jako kid s kamením? No, já jsem neznám nic kid s kamením. Aha, já jsem myslel, že to někdo jiný, no to je jedno, tak ahoj kide s kamením, rád tě poznávám, co se to stalo? Je? To je sopka, láva. Co se to stalo? Kde je ta sopka? Jí vidím, ona soptí, to je stejně jako já, když se naštve, že jsem doma udělal bordel, to taky soptí. To je tohle zase vznikla láva, jak to nelosta, je to nechápu. Děláš, jako bys byl nějaký vědecký jde. No já jsem vědecko. Ne, nejseš, to, že zdal mi jednou pusu potají, neznamená, že je z tebe vědec. No znamená, já jsem dělal pusu víckrát než ty, a to tam zase nevíc, nube. To se nám nedal, hej, co to říkáš za nesmysly? To je čistá pravda, to nejsou nesmysly. To teda jsou ty kde nechutnej. No to mě to zajímá. Ta nějaká dýně, co mám chod, co udělá. Co to je? Ta dýně pro boha. Ne to vyhodilo, pomoc, já jsem mrtvej, ne. Jo, haha, každopádně mě už to taky zabíjí, kam jsem to odletěl, au, au, co se to děje, co to se mnou je, ne. Kde, umřel jsem o trošku později než ty, haha. No bylo to tesný, co vám dali ty dva? No boucha mě podle mě zhodil, to já jsem měl vyhrát tady tohle, doví jak oni skončili. No podle mě oni vypadli hnedka po nás, nubáci. Stop, a teďka se někde zašívá a čekají. Já jsem si tady zatím vytočil, Pety, dívej na ně. Halo, oveska si proč mě pomlouváš, pojď radši hrát. No, já mám taky nového Peta, vidíš? Ten je pěkný. Cože vy máte Pety, já žádnýho nemám. Já jsem taky Peta. Jak si můžu získat Peta, já bych chtěl taky nějakýho, kde to je? No musíš se vdalevou nahoře, máš takovou spirálu duhovou a na tu klikni. Oho, už to vidím, už se to točí, už se to točí, už se to točí a mám, já mám rare, nebo jako 10%, to je dobrý, ne? No to mám taky, je to taky ten oranžový králík. Je to, ne, lizard. Ne, ten je hnusný. Ne, to je takový prasátko, ne? Ukaž boucha, ne. Koukejte na mýho Peta, horníku, a kde? Ten je hnusný. Já nemám žádného Peta, ach jo. Jak jako hnusný, proč ho urážíš, kde koukej, že je roztomilej. Já jsem neřekl, že je hnusný, řekl holník, ten tvůj Pet je hnusný, podívej se na moje. Jo, ten holník má lepšího, ten tvůj oranžový. A připomínáme mail, asi mu dám posu. Fuj, Kide. Každopádně teď se rozhodne, kdo z nás doopravdy vyhrál a kdo prohrál. Oveska si snaž se na miliardu, triliardu, kvadriardu procent. No budu se snažit co nejvíc, jak to umím. Teďka už rozhodně neumřu. No, jestli umřeš, tak budu fakt naštvaný. No tak to budeš muset dohrát za mě, když tak. Hlavně se snaž, musíme porazit, přece Kid nebude lepší než mi, když to bude říkat všem holkám. Jo, to je pravda, to bychom měli ostudu, tak aspoň minimálně na týden. Počkej, co ty tady za týpka, vidíš, to má nějaký oblek, nějaký Spiderman. Mě někdo odhodil, co to bylo? Kde je ten Spiderman? Ukáž. Vidíš, to je on. Odjel zase na tyhle banány, Laci. O, banány, já miluji banány. Já si kousnu, dobrý den. Horníku, to bych asi nejedl, to jsou lidi. To nejsou lidi. Musí být nahoru rychle, pojďte, pojďte, pojďte. Tady je zkratka. Jaká zkratka, co to meleš, horníku? Tady se dá skočit vodu, dívej, jde, pojď. A jo, tak to zkusím příště, říkal jsem si ho nevšiml, jste. Cože? To je hustý, to jsem si taky já nevšiml, gratuluju, že jsi to našel. Já vím, já jsem frajer. To teda nejsi tak leda frajerský noob. Cože, prosím. Ne, to říká za nesmysly. Hej, klidni se, pozor, kanóny, Oveska, si žiješ? Mě zabil nějaké ze země, viděli jste to? Jo, to je nějaký sloup, Oveska, si spektituj mě a fandí mi. Takže 2v1, jo. Budu ti fandit, bouchal číslo 1. Vidíte mě, Oveska, podporuje vás, ne? Tady je nějaký týpek, on jde po mně. Co to je, nějaký zombík, nějaký pál? To je Mr. Beast. To je Mr. Beast, cože, dá mi věci, on je z Mr. Beasta, fakt? Jo, dívej, už tady není. Počkej, aby to náhodou byla pás, radši se dávej pozor. No jo, třeba by řekl, že mi dá diamanty a pak mě zabije, takže za ním radši fakt nejdu. No, mě chtěl zabít, tak jsem mu utekl. Škoda, že to nevyšlo, co? To je teda škoda, že nezabil tebe. Horníku, uklidni se, Oveska, si prosím, na mě tak hnusní. Dej mi školy. Protože chcou vyhrát. No a nechápu, proč jim jde jenom o výhru, nejde jim vůbec o kamarádství. Bouchale, dívej na tuhle holku. Ty jo, to je taková průměrná, něco pro Oveska, tady máš nějakou holku. Pro Oveska se jedná průměrná holka. Tahle je plný, protože je obrovská, stejně jak on. Pojď se podívat. Oveska, si slyšíš, podle kyda seš obrovský, jakože seš namakanej. Co to povídáte, ach jo. Dobrý den, paní, nemůžu s váma jít, prosím, na rande, vy jste nádherná. Asi s tebou nemluví. Kde zbalí? Kávte, kocko. Ona se odpojila. Pázor, tady něco vybuchuje. Co to bylo? Prosto livnula. Proč jsi začal balit? No tak to je důvod. Ne, já jsem vyletěl. Počkácky, ty už umřel, kde ty umřel? Jo, mě to úplně odhodilo. Tak teď je ultimátní finále já versus horník. Lidi, dejte like, jestli fandíte mě. Lidi, dejte like, jestli fandíte mě. Bude víc likeů pro mě. Já jsem dal like Bouchalovi, protože on to vyhraje, horníku. To už radši zdej zrovna. Rychle, jde. Já dal jsem ty like, teďka toho zničí. Pozor, UFO, ať vás to neunese, nebo spíš ať tě to unese, horníku, běž, to je jenom 8 hráčů, je mu možná úplně finální. Já na to chodit nebudu, ty blázne. Takhle daleko jsem ještě nikdy nebyl, že bylo jenom 8 hráčů, to je hodně dobrý. My to vyhráme, horníku, a já budu úplně nejlepší a ty druhý nejlepší možná, nebo třeba 8, kdo ví. To spíš naopak. Běž radši těžit do dolů diamanty, to ti jde, nehrát tuhle tu hru. Víš co, básáska, že mi dáš tak diamantu. No to byla, ale žádnej nedostaneš, protože já vyhraju. Tak to uvidíme, co teďka bude, teď je něco sás. Pozor, tady bude Among Us, kde tady by se ti líbilo? Někdo to ventnul, co budem dělat? Já vůbec nevím, co tady mám dělat, já hlavně nechci, aby mě zabil, já se bojím. Pojď do backrooms. No tam nejdu, nebudu riskovat, tak si tam uži, horníku. Ne, co tady je? Tam jsou impostoři, tam nechod. Už po mně jeden pamác. On už tam šel, haha. To přežiju, určitě. Když myslíš, horníku? On to nepřežije, 100%, on je nůbák. Dopoměci impostoři, jo, přežil jsem. Děláš si srandu, ty už jdeš zase dolů, nás pořád, že je 8. Horníku, už umři. Já neumřu. Kde když ti horníkovi řekneš, aby prohrál, tak si to budeme Sověska sem, co jde hrát Blockmine. No, já se by horník vyhlál, vy jste vsazený. Pozor, lasery, pozor! Kde dám ti půl stáku, když vyhraju. Tak já budu Bouchala otlavovat. Hej, Bouchale. A co se stalo? Někomu se prý zvětšila hlava. No co je, kdy já se nemůžu soustředit. No, já jsem jednou byl z Milnalande a ona mi dala 10 puls. Pozor, au. Oveska, se někdy neotravu, já se musím soustředit na hru, tady je láva. Já ho zmlátím, já jsem tady s ním v lobby. Tady jsou autíčka. Pozor, auto, pozor, 2 auta, co to je? No, ty bolí. Tady jsou taká, já se začínám fakt bát. Mám takos a dívej, co teďka mám. Poštář, pojď sem, horníku, dej si do hlavy. Pojď sem a pom. Laser! Já už to nezvládám, laser, pozor! Skákej! Tak to umře, kde skáhá? A co se děje? Ne, tornádo! O můj bože, teď je to fakt nebezpečný, já nechci prohrát to ve zkasej! To dá, že ti věřím, co nejvíc ti věřím. No, já nechápu, proč je Horní tak dobrý, když pořád jenom zavřený vězní, tak jak to, že mu tohle tak jde? Já jsem ti říkal, že jsem tady v tom mistře. A teď se nic neděje, nebo co to je? To je ticho před bouří, teďka se stane něco velkého. Běž doprostřed. Padají ty koule, ať to někoho už trefí a nechce, aby přežili všichni. To je úplně jednoduchý. A jako jo, pořád, že je 8 lidí, nikdo z nich neumírá. Já už si vyhrát. O, tady nahoru. O, počkat, tady nemáme být nahoře, ne? Ne. Ale jo, máme, to se ti nic nestane. Rychle. Dobrý. Hej, běž dolů, tady jsem já. Tam je nějaký tlačítko. Kde je jako tlačítko? Ono někdo zmáčkl už. O, tady je UFO. Ježiš, to se tady děje, já už to fakt nedávám. Tady to až moc šílený na mě. Pozor, UFO. Au, pamác. Haha, Horník umírá. Ne, já to vyhraju, kde fandí mi. Horník to vyhraje. Bouchal je noob, Horník je nejlepší, Bouchal je smadoch. No přesně tak. Nesouhlasím. No já to souhlasím na 100%. Já nejsem žádný smraďoch, co to povídáš, kde to tobě smrdí sliny. Moje sliny voní, ty mě ten závid zaklásně voní. No to teda nezávidím, ježiši, ať už Horník umře. Horníku umři. Pojď sem. Já tě chytnu. No, tak jo, hrem na honěnou, mě nikdy nechytíš. Počkej, autíčka tady budou. O můj bože. Ať už je trefí. Netrefí, já jsem mistr. Já mám zatím plný životy. Co se děje? Mám tady někdo giant. Já to vidím, já to vůbec nechápu. Ať už se děje něco mnohem víc, trampolína. Pam. To je zábava, takhle skáču na diamantech v dole. Jako jo, co je na tom těžký, to je lehký. Já nevím, co to znamená teď. Máme jít někam na bok asi, ne? Máš jít prý do dolů, to píše. Jo, fakt, ale teďka není čas na těžení diamantů, teďka je čas na to, jak prazou Bouchala. Taka, pozor! To je tak nebezpečný. Ty taka jsou jako nebezpečný? No jsou, no, protože jsou smrtelný, jak jsou obrovský. Jako jo, tebe už nějaký z nich trefil, mě zatím ne. Mě taky ne, ale bojím se, teď je let. Já už se fakt začínám bát. To je v klidu. Ty jde už řekni Horníkovi, jde do dolů, jako on je hrozně dobrý. Co, já jsem malinký, hele, dívej na mě. Ty jsi jako kid, Já nejsem malinký, co jsi to mě řekl? Jo, seš malinký, ty seš oveskasový popas. No to není pravda samozřejmě. A proč jsem tak malinký? A proč se mi mění hlas? Ty mutuješ, Horníku, co to je? Ty fakt mluvíš jako chytá, kuželky! Au, to je strašný. Počkej, dám po tobě snowball, pojď sem. Pam. Já chci být velký. Tak se zabij. Alien invasion, pozor. Co se děje? Já nevidím. Pomoc. Pozor, teď fakt bacha, tohle bude nebezpečný. Hlavně mě nesmí vzít, o někoho už vezmu, ať už někoho vezmou. Jo, prosím, zabijte někoho, ale ne mě. Já chci virus, to je strašný. Horníku, co to máš s hlasem, to je fakt divný. Já nevím, takhle se mluví jako malej. To je fakt divný, ty mluvíš jako chyt normálně. Ne, to není vtipný. Ten Horník to fakt chce vyhrát, já si myslím, že to vzdá, když mu kid umře. No, já to vyhraju. Můj bože, já jsem taky doufal, že už to Horník vzdá. A pořád, že je 8 lidí, musím ho nějak zabít, třeba dejte aspoň pánvičku nebo tak něco. Jakou pánvičku? Zkus ho nalákat, že třeba tam jsou diamanty někde. Počkat, tohle nedá, tohle Horník nedá. I když možná to nedám já, sakra. Já tam nevyskočím. Sakra. Jo, dobrý. Ne, on je nahoře. O můj bože, já doufám, že jsem dost vysoko já. To je jednoduchý. Tohle bylo fakt těsný, on jeden umřel. Já to vyhraju další, už jenom 6 lidí. To jsou nubáci. Ty seš nubák, Horníku, zvětši se. No kde už vyrostu, to se nedá. Běž si so mnou do prostředku. Kam tady? Tady bude záchod, počkej, to jsem ještě neviděl. Skákej. Tobě to dává damage, co ty totiž moc nevyskočíš, haha. To nejde. Nemáš mít tak malý nožičky. Já za to nemůžu. Kit je malej. Bouchal je nupa umře. Tohle je. Nech toho, kde. Můj bože, Horníku, už mě fakt štveš, možná tě vezmu a vyhodím tě z toho kruhu prostě ručně. Neber mě. Pojď sem, já tě chytím týden. Smraďochu, tak držím tě, pojď. Nech toho. Pojď. A dej ven, já ho vyhodím ven, kde. Ne, nevyhazuje, to se nesmí. Hop. Auto bolí, ne, nechci. Padej ven, dej si tu dýni. Ne, on má polovinu životu ještě, co se děje? Mátil kumpát sem, holníku. Zaber bouchale. Auta, pozor, já mám zbraň, počkat, já ho zabiju. Pojď sem, horníku, pojď sem. Kde vzal zbraň? Ona zmizela, počkat tlačítko ho zmáčknu. Tlačítko, mám ho. A to tlačítko odpadlo bomby, pozor, bomby. Horník umřel, je to ještě vyleze jako první nahoru a vyhraju to. Ach jo. Ty tak usíte, ty nic nevyhláš, jsi nějaká z testy teďka. To jsem tady neměl, já jsem tady nahoře první, tady button, počkat, ten button můžu zmáčknout. Zmáčkal jsem to. My jsme vyhráli proti nim, dobře ty. Jo, už za váma to oslavit do lobby. Kde promiň. To nevadí, tak jsme dobří kamarády, na rozdíl od boucha a oveska, se to je špatný kamarádství. Přesně tak. Haha, oveska si jsme nejlepší, pojď se jim vysmát. Jo, vy nubové, když jsem umřel jako druhý snad, tak jsme pořád vyhráli. No my jsme sem praví kamarádi. Jo, no to teda nejste, vy jste nubové, my jdeme s oveska sem hrát blockmine, tak to mě zajímá, co budete dělat vy. Počkejte, máš ještě 64 dny, jak jsme se vsadili. Jo, no. Díky, jdeme na blockmine oveska si? Jo, jdem, pojď. A my jdem s váma, počkej, kde jo, jdeme. Ne, rychle utíkej, vy nakupujte na bouchalshop.cz.